Jablka padají do nebe. Jak říká písmo svaté, dle víry vaší se vám dostane. Opravdu tomu tak je, neboť vždy dostáváte pouze to, co jste připraveni mít. Vnější záměr dokonale plní vaši objednávku. Máte to, co jste chtěli, v souladu se šablonou svého světonázoru a představami o svém místě na tomto světě. Nyní již znáte všechny základní principy drancurfingu takže můžete se svým osudem nakládat podle vlastního výběru, neboli váš osud bude sformován v souladu s vaším výběrem a vírou. Již víte, jak si máte vybírat, a tudíž zbývá odpovědět na otázku, jak byste v to všechno mohli uvěřit. Už jsem řekl, že rozum nedokážete přesvědčit do té doby, dokud se on sám neocitne před fakty. Rozum se umí přetvařovat. Také může slepě a faneticky věřit. Jenže tato víra je falešná, založená na nezvykle silném nadbytečném potenciálu vzniká jestliže přidáváte nadbytečný význam samému přesvědčení a navíc je svým fanatismem natolik zaslepen že nic nevidí a neslyší nezahnal do izolace jen duši ale také sebe a proto je taková víra slepá plachta falešné víry se nikdy nenapne větrem vnějšího záměru falešná víra je pastky vadla v labyrintu nejistoty. A i když se vám zdá, že jste z labirintu unikli, ve skutečnosti jde pouze o iluzi. V hloubi duše budete pochybovat, dokonce možná aniž byste o tom měli tušení, protože jste se od pochyb ohradili ochranou stěnou víry. Jak lze falešnou víru odlišit od opravdové? Pravá víra již není vírou, nýbrž věděním. Pokud se musíte přemlouvat a přesvědčovat, a není důležité zda s nadšením či vynuceně, znamená to, že se jedná o víru falešnou. Vědění se utváří nikoli přesvědčováním, ale fakty. A proto, je-li váš rozum před nějaký postaven, prostě to víte. Falešná víra se jako klíště drží kontroly rozumu, jenž se nachází v iluzorním pokoji labirintu a dohlíží na to, aby dovnitř nepronikla ani jediná pochybnost. Jestliže si rozum chce dělat naděje, nepřeje si nic slyšet. Nikdy se o ničem neujišťujte ani se nesnažte něčemu uvěřit, Jinak riskujete, že vás posedne falešná víra, která se jako pravá pouze tváří. Iluze odhalíte, až začnete naslouchat šumu raných hvězd. Pak uvolněte kontrolu rozumu a přeorientujte ji na uvědomění si nepatrných příznaků duševní nepohody. Objevíte-li drobné symptomy diskomfortu, již se o ničem nepřesvědčujte. Když dosáhnete jednoty duše a rozumu, k ničemu už se muset přemlouvat nebudete. Ani nemá cenu si něco vemlouvat. Stín pochyb rozhodně nezmizí, jestliže si budete tvrdit, že dosáhnete svého. Ba právě naopak získá vydatnou půdu pro rozvoj. Duše neuvěří, ať se jí snažíte jakkoliv umluvit. Nechápe ani logiku, ani jazyk rozumu. A také nestrpí půl Zeptáte-li se jí, dosáhnu svého cíle? Odpoví buď ano, nebo ne. Ale nikdy možná, nebo již brzy. Pokud vytuší sebemenší stín pochybností, odpověď bude znít ne. Takže vloudili se do duše pochyby, nelze ji ani přesvědčit, ani přemluvit. Co zbývá dělat? Odpověď se skrývá v tvrzení uvedeném výše. Duše nepřijímá půl tóny. Pochyby nastanou, pokud člověk nevěří úplně, ale jen do jisté míry. Duše ono neúplně změní na vůbec ne. Nevěří a nepochybuje. Ona zkrátka ví, co bude. Ano nebo ne. Proto musíte provést jeden kardinální krok – Vyhoďte ze svého slovníku slovo věřit a nahraďte je slovem znát. Pokud bude rozum zkrátka vědět, že se stane to a toto, či tamto a ono, duše se s ním stotožní i bez všelijakých přímluv. Věříte tomu, že v ruce držíte tuto knihu? Ne, o tom není žádná řeč. Prostě to víte a hotovo. Kde existuje víra, tam se vždy najde místo pro pochyby. Poté, co jste odložili víru, si umožněte vědět, že vaše přání se splní. Víte to, protože takový je zákon. Cíle dosáhnete, disponujete-li odhodláním něco mít, dokážete-li realizovat odhodlání jednat a procházíte-li vlastními dveřmi. Výběr leží na vašich bedrech. Vy jste tady pánem a poněvadž jste si sami vybírali, odpadají různé soudy na téma a co když se něco nepodaří. Řekněme, že události se mohou rozvinout do dvou různých podob. Daří se a nedaří se. Zcela nesmyslně a zbytečně byste se přesvědčovali, že se vám něco podaří. Ovšem v tuto chvíli již něco víte. Výslednou variantu si vybíráte sami. Toto vědění představuje základ, na němž lze vystavět jistotu. Již vám mnoho práce nezbývá, pouze musíte toto vědění získat. Musíte si na ně zvyknout a přijmout je. Lidstvo si časem zvyká na různé zdánlivě nepravděpodobné věci, například na telefon, televizor, letadlo. Je snad málo všeho docela neuvěřitelného. Využijte techniku diapozitivů. Nejprve je nutné, abyste danému vědění poskytli ve vlastní hlavě prostor, a poté, abyste se o ně ucházeli tak dlouho, dokud je vnější záměr nezmění ve skutečnost. Váš úkol samozřejmě nespočívá v tom, abyste se k něčemu přemlouvali, ale čas od času byste si měli připomenout, že víte, že cíl bude dosažen. Až budete příště o svém cíli přemýšlet, Zkuste se přistihnout, jestli mimoděk ze zvyku nepochybujete a znovu nedumáte o prostředcích. Pochybnosti se samozřejmě vyskytnou, a však ty musíte odchytit a nahradit je slovy Já vím, že úspěch závisí na mém výběru. Už jsem si vybral. K žádnému vychýlení tu dojít nemůže. Pochyby postupně zmizí. Kde neexistuje víra, ale pouze vědění, tam se pochybnosti neobjevují. Hlavně se jich nesnažte přes příliš zbavit, a už vůbec nebojujte s jejich přítomností. Nakonec se pořád můžete uklidňovat tím, že pochyby ještě nejsou zárukou neúspěchu. Pouze narazíte na nějaké komplikace. Ještě jednou bych chtěl zdůraznit, co je podstatné. Pamatujte, že se sami rozhodujete, zda cíle dosáhnete nebo ne. A proto se nemáte čím znepokojovat. Pokaždé, jakmile zapochybujete, si to připomeňte. Opět vás chci upozornit na jeden zlozvyk. Nezapomínejte a neexistujte na polo nevědomky. Nová vědění se snadno zapomínají, zatímco staré zvyky jsou pevně zakořeněné. Vždy si vzpomeňte, že to vy jste pánem svého osudu. Nemyslím si, že by Kristus zažíval nějaké nadšení, když se procházel po vodě. Pro něho to bylo asi tak jedinečné, jak výjimečné se zdá nám, když si pohybujeme po zemi. Lidé by mohli také chodit po vodě, kdyby ovšem dokázali odhodit veškeré pochyby, starosti a emoce. Připadá vám to neuvěřitelné? Ale vždyť historie lidstva je limována souvislou řadou zázraků a absolutně nepravděpodobných věcí. Například, železné lodě mohou plout po vodě a dokonce létat. Jakmile jsme se přesvědčili, že lze plout po vodě na železných lodích a létat ve vzduchu v těžkých letadlech, nikdo již možnost a realnost toho, co se událo, nesoudí. Jestliže sebou vlačíte pochybnosti, svou šanci na úspěch razantně snižujete. V prostoru variant existují dva základní typy drah života. Na jedněch se cíle dosahuje, když to na druhých se prohrává. Plácateli se v pochybnostech, vyzařujete energii na frekvenci dráhy neúspěchu a v takovém případě lze sotva doufat v úspěch. Propad bude podmíněn okolnostmi, jež nastávají následkem vyzařování vašich myšlenek. Otázku je nutno položit jinak, než podaří se mi to nebo ne, a to, co si vybírám, úspěch nebo neúspěch. Takový postoj si člověk osvojuje jen těžko, zvláště jestliže se celý život přesvědčuje, že jablka padají na zem a rozhodně nelétají do nebe. Avšak pokud se budete neustále hlídat a tedy se přistěhovat při pochybách a v zápětí si vždy vzpomenete, že úspěch je pouze otázkou vašeho výběru, zvyknete si na to. Představte si, že dnes jablka začala z nějakého důvodu padat do nebe. Zpočátku budete velmi překvapeni, nakonec se s tím však smíříte a zvyknete si. Co naděláte, jestliže takové jsou vlastnosti jablek? Což pak vzduchové balóny, které létají k nebi, také nezbuzují úžas. Nyní procitněte a zkuste si uvědomit, o čem jsem se vás to snažil přesvědčit. Nezdá se vám, že vás vodím po labirintu hledání víry? Pokud jste mi uvěřili, Znamená to, že jste se chytili do pasti. Neurážejte se, milí čtenáři. Jen jsem vám chtěl předvést, jak rozum v tomto beznadějném labirintu bloudí. Naše bloudění začalo slovy Proto musíte provést jeden kardinální krok. Dále jste mohli sledovat, jak se vám pokouším na místo dosud nenabitého vědění podvrhnout víru. Přesně tak fungují kivadla, když se snaží vybojovat vaši víru. Nemusíte se znepokojovat, protože Transurfing není past pro rozum. Ovšem vše, o čem jsem v této knize psal, představuje plody, jež přináší dlouhodobý trénink. A dokonce i naše drobné bloudění přestane fungovat jako past, přijmete-li přečtené řádky jako něco, co není výzvou k víře, ale nadějí, že získáte svobodu. Cizí víru potřebují pouze kivadla, kdežto pro transurfing je zbytečná. Nesnažím se vás přesvědčit, jen sleduji úplně jiný cíl. Hodlám narušit stereotypy běžného světonázoru, abych se vyprostil z izolace podmíněnosti a probral se ze spánku zabdění. Jakmile procitnete, uvědomíte si, že jste schopni ovládat svůj sen. K tomu nepotřebujete věřit. Jednejte a uvidíte, co se stane. Nevěřte, ale prověřujte. V okamžiku, kdy se přesvědčíte, že transurfing skutečně funguje, Budete vědět. Určitě jste museli několikrát zaslechnout, že pokud neotřesitelně věříte ve své síly, ve vítězství, pak lze dosáhnout všeho. Snadno se říká, že podle víry vaší se vám dostane. Jenže kde má člověk onu víru brát? Jak se má zbavit pochybností? Jenže těch se nějak nezbavíte. Navíc veškeré úsilí o získání víry je práce docela bláhová. Usídlil-li se ve vaší duši byt jen stín pochybností? Nedokážete jej vypudit žádným přesvědčováním. Ošálit lze jedině vlastní rozum. Ten sice bude předstírat, že si na pochyby ani nespomněl, ale oni budou stejně jako dříve žít ve vaší duši. Zanechejte neplodného usilování o zisk bezvýhradní víry, protože existuje jiná reálná cesta. Nepřemýšlejte o prostředcích dosažení cíle, nejbrž si v duchu přehrávejte cílový diapozitiv a kráčejte směrem k cíli. Nejedná se tu o pouhé snění, ale o konkrétní práci podle naladění vlastního vyzařování. Vaše horší i nejhorší očekávání se přece uskutečňují. Věnujte se tedy nějaké konkrétní činnosti. Vědomně a cílevědomně přelaďte své vyzařování na realizaci lepších a nejlepších očekávání. Pokud jste si sice určili cíl, jenže vás provázejí pochyby o jeho dosažení, pak vám v něm ony pochybnosti budou bránit. Ovšem zahodit je nelze a ani to není potřeba. Víru vyžaduje rozum k tomu, aby opodstatnil realitu dosažení cíle. I tu nechejte stranou a rozhodně nepřemýšlejte o prostředcích. Nejbrž se vžívejte do diapozitivu, na němž již cíl třímáte v rukou. Tomu říkám konkrétní práce bez přesvědčování. Dopřejte si takové potěšení, neboť tehdy vnější záměr odvede svou práci a jablka budou sama padat do nebe. Jablka padají do nebe, když rozum stojí před faktem. Tehdy uvolňuje svou kontrolu a zkrátka danému faktu umožňuje, aby se završil. Skutečnost, že situace je nepochopitelná, zde nehraje význam. Nejdůležitější je, že je reálná. Žijeme ve světě, kde lidé jezdí na kolech. Kdybyste se ocitli v jiném světě, kde všichni létají, také byste začali létat. Již jsem řekl, že když nalaďujete vlastní vyzařování na cílovou dráhu spouštíte mechanismus vnějšího záměru. V myšlenkách si přehráváte cílový diapozitiv a zabýváte se vizualizací procesu. Zároveň vítr vašeho záměru pomalu a postupně posunuje fregatu materiální realizace vašeho světa, v prostoru variant. Začínají se vám odhalovat možnosti, o nich jste neměli ani tušení. Vnější záměr navíc začíná směřovat události tak, aby vás přiblížili k cíli. Dávejte pozor. Někdy se vám bude zdát, že okolnosti se skládají docela zvláštně. Jenže odkud víte přesně, jaká cesta vede k vašemu cíli? Nechcete snad šéf kuchaře v restauraci učit, jak má připravovat jídlo? Vždy si pamatujte, že rozum není schopen předpovědět vše předem a že neví, jak lze cíl realizovat. Vždyť běžným způsobem to nejde, tak proč se opět pokoušíte zalézt na prokrustovo lože navyklých stereotypů? Přenechejte starosti s prostředky a s cestou k dosažení cíle vnějšímu záměru. Důvěřujte proudění variant a uvidíte, že dokonce i mimo děk budete jednat tak, abyste k cíli dorazili. Tak funguje vnější záměr. Pokud prší, je chladno a vy nyní kráčíte po hrázi do nenáviděné práce, ovšem se svátečním pocitem v duši brzy všechna nespokojenost zmizí. Sami si toho všimnete, jen zkrátka přestaňte přizpůsobovat parametry o něm okolnostem. Nyní se vás pokouším přesvědčit a vzbudit u vás naději. Z labirintu víry sice neexistuje východisko, ale musíte mít naději, že zdi labirintu se zbortí, až vám vnější záměr předvede, jak jablka padají do nebe. Bez takové naděje se transurfingem nelze zabývat, i kdybyste chtěli. S nadějí získává rozum oporu pod nohama a duše se oživuje. Setkají-li se lidé s mrzutostí či složitým problémem, předávají svou energii kivadlu a pocitují nespokojenost, ubývání sil, tlak situace. Ocitají se ve stavu bojové pohotovosti či klesají na mysli, což je obojí nenormální a vede ke stresu a depresím. Spokojenost se vytratila, opora je ztracena, vnitřní stěžení stoty se zlomil. Aby oporu znovu získali, hledají spasení v cigaretách, alkoholu, drogách a dalších záležitostech. Jenže ve výsledku padají do područí jiných kivadel. Oporu můžete najít vždy sami v sobě, pokud procitnete a uvědomíte si, jak problémová situace vznikla. Problém vytvořilo kivadlo, ale na něm ještě není nic hrozného. Nebezpečí neplyne z něho samého, ale z vašeho vztahu k němu, pokud jste přistoupili na jeho důležitost, znamená to, že svou energii předáváte kivadlu. Hlavní je, abyste si uvědomili, že v každé problematické situaci od vás kivadlo vyžaduje. Buď, abyste napěli síly a bojovali, nebo abyste svěsili ruce a poddali se malomyslnosti. Nesmíte udělat ani jedno. Jenže co naděláte, když vám chybí opora a stěžení jistoty je ztracen? Oporu naleznete, jakmile si uvědomíte, že chápete, jak si vás kivadlo snaží podmanit a vysát z vás energii. Zajímalo by vás, jak by mohlo obyčejné vědění pomoci a povzbudit? Dokonce hodně. I naděje je vědění toho, že vše ještě není ztraceno a že existuje východisko. Chápání mechanismu problematické situace má stejnou váhu jako naděje. Již nejste loutkou ani papírovou loďkou. Pochopte, co se děje, a dokážete se v duchu vědomě usmát a říci ne, kivadlo, energii ti nepředám. Moc dobře chápu, co potřebuješ a jak se mě snažíš zachytit. Nic ti nedaruji. Nepodaří se ti, abys mi vnutil důležitost toho problému. Mám právo vybírat si a já si vybírám, že se od tebe osvobodím. V životě se každý z nás dopouští hromady chyb, jichž musí později litovat. Možná vás napadá, že už jste se ocitli celkem daleko od původního cíle, Přesto ještě není vše ztraceno, protože Transurfing pomůže situaci napravit. Dokonce i když se původní cíl objektivně skryl, lze najít nový. Původní cíl není jediný, proto pro každého v každém věku existuje nějaká šance, kterou je třeba využít. Chyby, jež jste spáchali, představují váš kapitál. Pokud se s tímto postojem stotožníte, dočkáte se skvělého úspěchu. Všichni jedinci, kteří dosáhli nějakého úspěchu, Prošli celým lesem neúspěchu. Nadarmo se neříká, že za jednoho rozbitého dají dva nerozbité. Významní lidé, již se jistým způsobem prosadili, museli projít tím nejtěžším. Ovšem tato stránka jejich života se moc často nezveřejňuje. Takže pokud jste spáchali ohromnou chybu a vystavili se neúspěchu, radujte se, neboť stojíte na cestě k úspěchu. Jestliže se raději budete trýznit, skuhrat a stěžovat si na život, nezdar se bude opakovat stále dokola. Zkušenost, jež se zdá z vašeho pohledu zcela zbytečná, se bude jistě promítat na cílové dráze života. Vždy, když se objeví nová naděje, apatie se vytratí. Zvířata i lidé, kteří bloudí v poušti a vydali se ze všech sil, už únavou zapomínají sledovat, zda na obzoru nespatří oázu. Představte si mouchu, která naráží do okna, zatímco vedle je otevřená branka. Celý život mouše vtloukali do hlavy, že pokud vidí cíl, musí letět přímo k němu. Protože jej vidí, buší sebou do okna, ale výsledek se nedostavuje. Totež se děje vám, jestliže nechápete, jak byste cíle mohli dosáhnout, poněvadž jste zbavení výběru a nucení být spokojeni s tím, co máte. Ovšem nyní, když víte, že branka existuje a nachází se hned vedle, dokonce i když ji nevidíte, vytryskne u vás naděje. A pokud máte naději, osvobozuje se energie záměru. Naději člověk potřebuje, aby začal jednat. Začněte jednat a uvidíte, jak jablka spadnou do nebe. Jakmile naděje odvede svou práci, u vás se dostaví vědomí svobody výběru. Tehdy si řeknete: Nechci ani nedoufám, mám záměr.